Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 7. Je nadepsána příklady k procvičení. Takže když jsou to příklady k procvičení, tak se domluvíme na tom, že všechny příklady na této stránce vám nechám nejdříve vypracovat a potom si ukážeme řešení. Začneme s prvním cvičením. Takže přečtěte si zadání a vypracujte. Přerušte video, až budete mít hotovo, tak se sejdeme k řešení. Máte hotovo? Bezvadný, tak já si ještě přečtu to zadání. Příklady vypočítejte výhodně. Tady je zajímavé to slovo výhodně. Když mě někdo říká, že mám něco výhodně vypočítat, tak to znamená, že se musím pořádně podívat na ty příklady. Úloha A4 plus 60 plus 96 plus 40. Výhodně. Jo, já už to vidím. 4 plus 96 mám stovku, 60 plus 40 mám druhou stovku, takže bez velkých problémů 100 plus 100 rovná se 200. Jedeme dál. Co je tady výhodně? 5 plus 35 rovná se 40, 107 plus 3 rovná se 110, takže to máme 150. Bčko čítání, tak 200 minus 70 minus 50 minus 30. Já když najednou odečtu minus 70 minus 30, tak to odčítá minus 100 a už to je jasné. 200 minus 100 je 100 minus 50, mám tady 50, rovná se. Tak je tady něco v tom druhém příkladu podobného? Je. 16, minus 16, minus 4, to je jako když odčítám minus 20. 30 minus 20 je 10 minus 3, rovná se 7. Tak, C. V závorce 28 plus 73 plus 32. Tak tady vidím něco výhodně. 28 plus 32, to je 60. A když k tomu přidám 73, no tak ta, na tom není až zas tak nic výhodného. Na počítání to je prostě 133 krát 10, k tomu přidám jednu nulu, když násobím 10, připisuji nulu. Tak 49 plus 16 plus 11 krát 100. Tady se nabízí, dá tohle dohromady, že jo? Jenže pozor. Tady je násobení. A násobení má vždycky přednost před sčítáním a odčítáním. Takže já si tady 49 plus 16 sečtu, to je 59,65. Tohle vynásobím, 11 krát 100, to je 1100. 100 sečtu a lehce vypočítám. Tak, máte to taky tak? Já se podívám na řešení. Řešení, mé řešení odpovídá řešení tady v učebnici. No a pokud jste to vypočítali a použili jste ty výhody, které v těch příkladech se nabízely, tak je to úplně super.